Tak, ahoj. Ty jo, to je fakt, když mluví do tmy, dobrý. Ahoj, já jsem Vašek Čevela, dělám v Pecka Design a chtěl bych vám tady představit krásné objekty v Elastiku. Tak, jako Elastik většinou je na to hledání, že jo, na zrychlování, předkešovávání dat, jako co vás napadne, jako dá se použít jako storage. A s tím, že když ještě nemám Elastik, vyhledávám přes databázi, tam jako mám problém, že jo, ty lajky, všechno, než se mi to tam všechno 60krát najoinuje. Já si jenom tady ještě zvětším něco. Šup. A to je ono. Tak. Samozřejmě, a potom z něčeho takového ponořit se do Elastiku, tak je tam spousta polí, že jo. Musím řešit, jestli se mi to zanořuje 2krát, 3krát, 6krát, 8krát. Jestli to mám query, jestli to mám filtr, a co dělám s agregacemi, prostě milion věcí, které musím jako kontrolovat, než se mi to krásné pole sestaví a potom ani tím traktorem jako ho neobsloužím, že jo. Jako můžu použít nějakou službu jako alternativu, abych si to nemusel konfigurovat, ale takové služby jako jsou drahé, komplikované, anebo chybí tam nějaká funkčnost, že jo, choose to, stají z těchto tří, že, a tak. Jo, potom člověk si myslí, že ten Elastik jako úplně do té aplikace nedostanu, že? Takže jsem si udělal knihovničku, tu je půl roku starý screen, už tam je 5 hvězdiček, jo, je fakt dobrá. Udělal jsem si knihovničku, a která právě tady tohle to má obsloužit, udělat nad Elastikem objekty, připojit se mi do Elastiku, všechno jako vnete a nějak jako to obalit, abych já nemusel přemýšlet nad těma objektama a mohl jako nějakým způsobem se to jednoduše dostat do aplikace. Že jo. Jsem říkal v názvu přednášky, teda, že za pár minut, ale pár je dvě a to bych asi jako nestihl. Takže jsem si udělal 10 krátkých kroků, jo. Pokud je ten krok samozřejmě jako 3metrový, že jo. Ale tak dejme tomu. Tak, tady tohle všechno si tady krásně dneska projdem. Samozřejmě první potřebuju dostat do aplikace knihovničku na obsluhu, takže Composer, jasnačka, jedu, valím. Registruju to do nete, tak jako se registrují normální ostatní extensiony, s tím, že tady mám tu pro Elastic na prvním řádku. Jediné, co potřebuju nakonfigurovat, aby to fungovalo ve výchozím nastavení, je, že řeknu, kde ten Elastik je a na jakém portu. Ve výchozím nastavení je tam localhost a port 9200. Pokud já Elastik mám na lokální mašině nebo na stejné mašině, kde je ta aplikace, nemusím konfigurovat vůbec nic. Requirenu, dám tam extensionu a funguju. A v tenhle moment, už za ten pár minut, za ty dvě, už bychom jako mohli fungovat, že jo, v Elastiku. Jenomže z nějakého klienta, tam se mi dá IP adresa, že jo, porty, všechno, dostane se mi ten klient a do toho klienta musím poslat to pole, že jo. Jenomže já tady neposílám pole, tady posílám nějaké jakože objekty, abych tam jako nemusel divočit s těma polama. A teď další knihovnička, která je přesně jenom na ty objekty, takové ty klasické věci, které potřebuju, když posílám do Elastiku, všechno to tam je obalené do objektu, nemá to žádné závislosti, můžu to dostat do jakékoliv aplikace, nemusí to být jenom nete. Je to právě schválně odděleno, kdyby si náhodou chtěl někdo v nějakém horším frameworku, třeba v Laravelu to použít nebo něco. Jo. Středem tady téhle knihovničky je Elastic Query, do které obsahuju veškeré věci, co potřebuju pro dotaz do Elastiku. Je tam nějaká query část, je tam filtrovací část, můžu tam nastavit sortování, agregace, optiony, kolik chci výsledků, v jakém pořadí a takové věci. Všechno tady tohle je zaobalené do objektu, i ta samotná Elastic Query je objekt. První, co tam je, ten je Query Collection a tady už si to skládám. Tady už dělám ten Must Collection, Should Collection, Must Not Collection, což v podstatě jenom říkám Elastiku, co musí splňovat, co může splňovat, co nemusí splňovat. Tohle všechno se dá zanořovat do sebe. A ta nejsilnější věc je, že to v tomhle moment, kdy já tam tyhle objekty nacpu, tak ta knihovnička se mi postará o to, že spočítá, kolik těch polí tam má být, jestli tam má být 60 nebo 40. Jo? To zvládne, převede, pošle. Filter collection, to je vnitřní fungování Elastiku, jednou je to query, jednou je to filter, oboje dvoje přijímá úplně ty stejné možnosti, které tam můžu já nasázet.
jako ty nejhlavnější, které tam jsou implementované, je match query, fuzzy query, term query, terms query a tady tyhle věci. Když já se podívám, a tady tyhle všechny implementují nějaký live query interface, který jsou, kdy já v podstatě skládám tento stromové zanoření do toho JSONu. No, a když já se podívám na ten match, který je asi jako nejlepší na to chlupaté vyhledávání do Elastiku, tak nějaká klása tam je match, přijímá v konstruktoru předem dané parametry, jak to má být, to, jak se to do toho, to, co ten Elastik vyžaduje, to je dáno konstruktorem. Některé jsou volitelné, jakože nemusím vždycky říkat, jaký mám analyzér, nemusím říkat, kolik slov musím matchnout z toho. Chlupatost jako není ve výchozím nastavení zapnutá a takové věci. Všechno se to nakonfiguruje, nabuchám to do konstruktoru a samotná ta klása se umí převést na pole. Pole se pošle do Elastiku, nazdar, vyřešeno. Tady mám ukázku konkrétní implementace, kdy já třeba hledám v názvu slovo Avengers, dávám tomu, že to má boost 1, mám tam OR, když jako tady je tohle jednoslovní, takže ten OR se jako úplně nebere v potaz, zapínám tam nějakou chlupatost, zadávám, že mám standardní analyzér a pokud jsou tam dvě a více slov, tak aspoň dvě potřebuju najít. Tak. Další věc, co bylo v té Elastic Query, tak byly agregace. Agregace zase můžu skládat do sebe, dávat, jakým způsobem potřebuju. Všechno v objektech, v takových věcech filtrovací agregace, nested agregace, histogramy, range, term. Pro tohle všechno tam je nachystaný objekt. S tím, že zase mám tady ukázku term agregace, kdy snažím se snažím se jako tam u těch věcí, co mají přímou protikus v Elastic dokumentaci, tak je tam odkaz, jakože kde podle toho se dá jako vyhledat, podívat se, co se tam dá nakonfigurovat, kdyby jako někdo chtěl validovat vůči tomu, nebo přímo přijít z té adresy Elastiku, můžu vyhledat podle URL v knihovně, knihovna, jakože mi to dovolí takhle jako propárovat. Term agregace, řeknu, jaké políčko chci počítat, unikátní záznamy, což je ten field, řeknu, kolik jich chci vrátit, prvních 5, co mám dělat, když tam to políčko není, případně specifikovat nějaký klíč, všechno to je v konstruktoru vyžadované, přímo při sestavení. Umí se to převést na pole, tak všechny ostatní buchnu valím. Tak, tady tyhle věci se mi nějakým způsobem musí zaobalit a poslat jako do Elastiku jako celý ten JSON. Tak, jak to bylo na tom prvním slajdu z téhle knihovničky, kdy tam byl ten dokument, který se umí převést na pole. Do toho dokumentu já si vložím Elastic Query, nebo tam můžu vkládat settings, nebo si tam pošlu, co chci v tom plain implementaci, anebo můžu jako i balkové operace jako si tady takhle naskládat do objektu, završit si to nějakým způsobem, ať to má jako strukturu. Tak. Odeslal jsem dokument do Elastiku nějakým způsobem a teď Elastik mi zase vrátí pole. Že jo? A já jsem si udělal takových krásných objektů, abych jako s tím polem nemusel pracovat, ale mi zase vrátí pole. Že jo? Tak na to jsem si udělal result mapper, který to a ten výsledek, který Elastik vrátí v tom JSONu nebo v tom dekorovaném poli už z toho, tak umí namapovat zase na nějaký obalovací objekt, který jako je schopný se namapovat na, když se dotazuju na nějaké nastavení Elastiku na verzi, nebo zase jestli používám balkovací dotazy, nebo vyhledávám, nebo single result, což je, když jdu přímo přes IDčko na ten konkrétní záznam. Result single, jdu přímo na IDčko, mám tam jeden hit je zase jakože object, je přímo dané, že on tam musí mít IDčko, že tam musí mít nějaké interní data, může na ty data se přistupovat. A když chci na ty data přistupovat, tak tady mám jakože přímo, přijde mi z Elastiku nějaký result, namapuju si ho na object a jo, tak. Potřebuju konkrétní hit s konkrétním IDčkem, vytáhnu si ho s konkrétním IDčkem, nebo můžu si tady vytahuju přes metody, zjišťuju si pozici, zjišťuju si score, zjišťuju si, z jakého mi to přišlo typu a můžu si vytahovat konkrétní hodnoty. Tak, to jsem odbočil od té hlavní věci obsluhy Elastiku, takže zpátky. Když chci, tady v našem ukázkovém příkladu, který já tady budu procházet, tak budeme si ukazovat, jak nakonfigurovat vyhledávání pro nějaký jednoduchý produkt pro e-shop. Já chci konfigurovat jednu entitu, kterou budu ukládat do Elastiku. Takže konfiguruji si název entity na zvýrazněném řádku,
potom si dávám, do jakého indexu se ta entita bude ukládat. Říkám si, jestli je to, jakým způsobem se to mapování v Elasticu funguje. Tohle je nastavení, které já si rád tam dávám. Takže tam je jako jedna z těch hlavních věcí, což znamená, má to tři hodnoty. S tím, že když posílám do Elasticu data, tak ty data mají formát a Elastic buď ty data, buď ten formát už zná a namapuje to přímo do toho, nebo ten formát nezná a zkusí to nějak namapovat. A tím, že já řeknu, že to je strict, tak on to nebude zkoušet. Ještě tam je možnost, že to neskusí, ale uloží, a potom je ta možnost, že mu to jednou uloží to všecko. Tohle já mám jenom vždycky rád zapnuté, abych věděl, na čem jsem. Můžu se zpýtat? No. To dynamic strict, na tom jsme se už jakože párkrát celkom seriózně sešlali. Je strašně těžké jako přidat tu něco nového, také něco, že ta kvalita toho dokumentu je úplně... Jasné, rozumím. Záleží, jak to ukládáš. Tady ukládáme jeden produkt, který bude mít 8 položek. V tenhle moment vím, že těch 8 položek tam bude. Kdybych náhodou měl nějaké typo, on mi to řekne, že mám typo. Tohle je spíš jako tenhle use case. Kdybych tam chtěl, je to něco rovnáky. Jasné, OK. Kdybych tam chtěl jako ukládat nějaké logování, kde nevím, kolik je tam předem daných položek nebo parametrický filtr, kde se mi automaticky generují políčka podle toho, kolik je tam parametrů, tak tam to nepoužiju. Tohle je jakože pro konkrétní případ, že mám entitu, ta je přesně daná, definovaná, jak tam má být. Referenci na to, kde mám objektově nakonfigurované, jak ten index bude vypadat. Případně se do toho neonu dá nabuchat celá ta struktura, jakou tu entita má být, a můžu potom s tím ještě válčit komandama přímo v command line, generovat nějaké jednodušší migrace, dostávat ty data do Elastiku a validovat, jestli to mám správně zapsané a takové věci. No, ale my budeme tady přistupovat k té kláse, spíš k té objektové části, takže vytvořím si ten náš testovací produkt, jednoduchý produkt, naimplementuju si interface, Elastic Entity, buchnu to tam, že jo. Nadefinuju si, co potřebuju pro ten Elastic, jako za parametry pro ten svůj produkt, s tím, že zadávám si IDčko, které je elastikové IDčko, nepřebíjím ho databázovým IDčkem, databázové IDčko si píšu specificky, že je bokem, protože Elastic to IDčko vždycky vygeneruje, a když já pošlu databázové IDčko a řeknu, že to je IDčko, tak on ten Elastic to vygenerované IDčko přepíše tím databázovým, takže tam je zbytečný overhead, tak si to prostě uložím dvakrát a můžu pracovat s tím, co uznám za vhodné, protože jako stejně to tam vždycky bude. Jo, klasika name, content, na jaké URL adrese, obrázek, cena. Tohle je jednoduché hodnoty na konfigurovaný objekt. Tak, dvě metody u každé entity musím naimplementovat. Potřebuju pro obsluhu vědět, jaké ten entity má IDčko a dostat s ní nějakým způsobem data. Tak, s těma datama, s tím IDčkem se pracuje v nějaké servise. Jenom pro jednoduchost servisu si vytvořím, extenduju si nějakou existující, tohle je všechno pro zjednodušení, můžu si to tam jakože každou tu metodu potom tam poanotovat, jak je potřeba, tohle je minimum, které je potřeba tam udělat, co ta knihovna dovolí. Vytvořím si servisu, potřebuju si říct, potřebuju nějakou factory, která mi dokáže sestavit z dat z Elastiku tu entitu. Tohle je jako jediná otrocká práce celá, která tam je, kdy je potřeba jako vyloženě namapovat, které políčko kam pasuje na tu entitu, aby se mi to dokázalo pomocí těch servis a pomocí té obsluhy a pro ty komandy a všechno tady toho nějakým způsobem sestavit. A jenom potom potřebuju nějakou kolekci pro tu entitu vytvořit si. Tohle je jenom, abych to měl hezky striktně otypované, tak tady si prostě říkám, že mi to vezme tu někde v tom, předám si tam tu svoji servisu, dám tam tu servisu a řeknu si, že to je moje, že to je produkt kolekce, že to není nějaká obecná kolekce, že už je otypovaná. Tak, nadefinoval jsem si nějakou obsluhu pro tu entitu, nadefinoval jsem si entitu samotnou a teď, jako, když budu chtít dokládat do Elastiku, tak potřebuji tomu Elastiku vtisknout, v jakém formátu ty data budou, protože jsme si tam nastavili ten striktní typ, takže musím říct, jaké políčka očekávám a v jakém formátu. Tak, a tam už byla reference na ten index config v těch neonech, takže už jenom si klasu vytvořím, naimplementuju si zase interface, který očekává, že mi to vrátí to nastavení, které si já tady sestavím. Jediné, co já tady potřebuji předat v těch neonech, je
ten název indexu pro tu konkrétní entitu, pro kterou tady tohle referencuju. Tak. Potřebuju z toho vrátit to nastavení pro Elastic. Vracím si to v objektu, který se umí zase sám poskládat do pole. Mám tam ty mappingy, mám tam ty tokenizéry, filtry a analyzéry, všechno to tam je nadefinované, dá se to tam nabuchat. Tady už mám předpřipravený v knihovně český slovník, který, abych ho jako rozfungoval v tom Elastiku, tak si potřebuji stáhnout nějaké slovníky, nakopírovat do Elastiku a to je jediná manuální práce, kterou tam jako dělám. Všechno ostatní, kdy zvládne ta knihovna, kdy tam je řečeno, že tohle je Hanspel slovník, že to je český slovník, je tam řečeno ten název stejný, jaký jste si stáhli, to už tam je nadefinované. A je tam i řečeno nějaké pořadí těch filtrů, co se tam potom používají. Jakože když tam ten text do Elastiku přijde, tak se napřed převede na malé písmena, ořeže se o ASCII, neznáme parametry, nealfanumerické, pak to projde tím slovníkem, udělají se tam unikáty a nějaké takové věci, prostě takový ten rozumný standard, který by si člověk očekával od toho, že to je český slovník. Analyzer jsem si takhle jako řekl, že tenhle tam budu mít a předám ho do těch settings. Tak a když jsem si ten analyzer vytvořil, nachystal jsem si ho tam, tak už ho můžu předávat k těm dalším fieldům. Tohle je, co se mě definuje. Tohle je mapping pro Elastic, kdy říkám, že budu ukládat políčko name, bude to typu text a bude používat analyzer český slovník. Tohle jsem si to jenom zakonstantoval, které hodnoty tam jsou předem dané, ono to je i pro tu validaci nějakou, abych věděl, že abych se náhodou nikde neupsal, nenapsal tam string, že oni chcou text a takové věci, že jo, každý to má pojmenované trochu jinak. Tak. Dobré, nadefinovali jsme si do Elastiku, jak ty data budou vypadat a teď je tam ještě musím dostat, že jo. Já už jsem tohle dělal mockrát, tak jsem si říkal a udělám si nějakou službičku, nějakou klásu, která mi tohle všechno obslouží a jenom si vyměním vždycky to, co potřebuju pro to sestavení dat a odeslání. Což jsem si udělal takovou to run klásu, která tam jsou důležité hlavně tyhle tři věci. Postupně si to projdem, až se k ním dostaneme. Tak, tohle je command, který se dá spustit někde z konzole, takže potřebuju mu říct, normálně to Symfony konzole extension knihovnička, kdy můžu říct na definovací, jakým outputem mi to půjde ven, jestli mi to půjde na output v konzoli nebo do null outputu a takové věci, co tam jsou k dispozici. Jo. Tak, když ty data zpracovávám jedno po druhé entitu, chystám, tak můžu chtít si logovat, jestli se mi to povedlo, která se mi povedla, která se mi nepovedla. Je tu nějaký handler pro tady tohle logování, který říká, který item už jsem zpracoval, jak se mi předpřipravili ty data, co mi vrátil ten Elastic, že třeba tam může být to chybějící pole nebo nějaké typo, něco. Na tady tohle jsem schopný zareagovat, někde se mi to loguje, můžu si říct, kde je tam nějaké výchozí nastavení, tam je, že se tam loguje nějaký ten PSR logger, že to přijímá, nadefinuju si, kam ho chci, tam mi to poběží. Nějakým způsobem je tam velice takové jednoduché souborové zamykání, kde se někde vytvoří soubor, zkontroluje se, jestli existuje a nespustí se to přes sebe dvakrát, ale to je takové, jakože aspoň aby tam něco bylo a nepustilo se to dvakrát. Samozřejmě je to nějakým způsobem i časově omezené, takže kdyby to náhodou spadlo, tak se to dokáže odemčít aspoň po několika minutách, nebo kolik si nadefinuju. Nešuškat v první řadě. Tak, run handler, což je nějaké jenom posouvání dopředu v command line, můžu si tam udělat nějakou obsluhu, která potřebuju, můžu si to napojit, kde potřebuju. Tak teď je ta část, kterou já potřebuji si na tom projektu udělat, což je sestavení dat nebo získání dat pro ten Elastic, což je nějak, přebírám si nějaké optiony, kde se v podstatě většinou bývá jenom kolik nebo nějaké extidíčko konkrétní. Tady mám výstřížek z toho, jak jsem si to připravil na tom testovacím projektu. Nějaký DB dotaz prostě do databáze, mi to tady nabuchá, vrátí mi něco. Tady jsem poprvé použil jako yield from, to se musím pochválit, jo. K
který mi to stránkuje po 100 kusech a zpracovává mi to dál. Tak, data se mi nějakým způsobem připravili. Teď ty připravené data jako musím dostat jako dál. Tak, data se mi fetchly, teď je připravím pro ten export. Jelikož tam mám tu produktovou servisu, produktový objekt, už tam všechno jako nějakým způsobem mám definované, tak není nic jednoduššího, než si vzít ten náš definovaný produkt object a naskládat si do něho property, tak jak jsem si je fetchnul z databáze, případně si tam přidávám ještě nějaké kategorie, nějaké štítky navíc, nabuchám si to, sestaví se mi object, ten entity, který potom ve vlastní implementaci tady toho jednoduše třema řádkama nahrnu do Elastiku. Řeknu product service, ulož mi sestavenou entitu, vrátí se mi nějaká response z Elastiku, tady v tom přes moji servisu to vrací IDčko, můžu si tam dát pro referenci tu entitu, se kterou pracuji, kdybych jako s ní chtěl něco dělat. A tohle skončí a ještě můžu jako nějakým způsobem zareagovat, že jsem to vyexportoval, uklidit cache, nějaký cleanupy, identity mapu, vyprázdnit, co potřebuju, udělám tady. V podstatě bavili jsme se hlavně o těch třech klásách, jsem si na projektu implementoval v pár řádcích, byl jsem schopný jako tohle udělat, to jenom na obalení, aby mi to hezky jelo. Tak, nějaká obsluha, dostání dat do Elastiku a teď to jenom dám pár řádkama do komandu. Pro tady ten jednoduchý příklad, je to vždycky před každým exportem se smažou staré data, vytvoří se potom nový index, do něho se vloží ty settings, mappings, co jsme si nakonfigurovali a spustí se export. Tak. Jo, command potom mě vypadá takhle, což je obsahem toho command runu, kdy provede se smazání jenom řeknu, kterým index namem, potom se vytvoří index a řeknu ten simple config, který jsme si předtím nadefinovali, mi vrátí object, který se umí převést na pole, které přijímá elastikové SDKčko. Teda pole, no. Tak. Ano. Magická konstanta, jak dlouho se mi to zamyká? Jo, to má zatím asi jeden jediný parametr. A to já jsem tam měl jenom, aby to řečně stálo. Tak. Jo, teď ta jednodušší část. Nějakým způsobem to potřebuji zobrazit na tom našem krásném testovacím vyhledávání. Takže presenter, nějaký render, předávám query string, buchnu dvě proměnné do šablony, nějaký formulářek si vytvořím. Do latéčka, to jsem doma skopíroval z našeho e-shopu, jenom jsem tam vyměnil proměnné. To byla brnkačka, že jo. A teď jako už mám data v Elastiku, máme nakonfigurované všechno. Ano, za pár slidů vidíš. A teď už konečně chci vyhledávat, takže sestavím si z balíčku Elastic Query, si postavím Elastic Query, do té Elastic Query můžu, nemusím, tady tohle už mám pro to pokročilejší použití, tak už si dávám Query Collection, ale úplně to nejjednodušší vyhledávání, což mám tady přes ten match. Tvořím si objekt, řeknu, vyhledávám ve jménu, vyhledávám query stringem, který jsem si někde v aplikaci tam dostal. Tak, query jsem si sestavil, to jsme viděli, query předám do servisy, očekávám, že mi to vrátí produkty. Když to nic nenajde, tak prázdné pole, ať se aspoň něco proiterovat, že jo. Tak a bůh, našli jsme paraleny. Takhle nějak to vypadá, když vyhledávám jenom ve jménu, jenom tím query stringem. Něco mi to vrátí, že jo. Ale úplně jako pro e-shop to není ono, protože na prvním řádku jsou všechny nedostupné produkty, že jo, což jako se úplně nehodí. To se blbě prodává, takové věci, že jo. Takže potřebujeme říct, že vyhledávání je jako nějakým způsobem důležitější, takže já si přidám, že veškeré nalezené ty dokumenty nebo ty entity, pokud jsou skladem, tak je 10x boostnu a posunu je dopředu.
kdybych tam udělal překlep, tak překlep jako v té původní verzi nefungoval, takže musím si nějakým způsobem říct, že aby mi tam fungovaly překlepy. A řeknu si, už jako budu tam mít víc políček, víc pravidel, víc políček, který vyhledávám, takže už si říkám, že ten meč má větší důležitost, že má 3. Mimochodem ta dostupnost měla 10, což je jako to maximum, které bych jako já tam dal. No, je dobré si říct na začátku nějaký rozsah pro ten elastik v těch boostech a toho se držet, protože on ten elastik si to vždycky sám ještě uvnitř sebe unifikuje. A když já budu mít 1 až 10 a pak najednou dám 1000, tak všech těch ostatních 1 až 10 nastavení se zahodí a nemá skoro žádnou relevanci. Všichni jsou skoro stejné. Tak je dobré se jako držet něčeho. Já se držím jako 1 až 10 nějakého pravidla tady v tomhle. Samozřejmě jde dát 0 až 1 jakože pro v určitých případech pro snižování té důležitosti. Tak. Jo. Důležitost, řeknu si, že když je to více slovné, tak je mezi nima or. Dám si tam tahle jenom, abych udržel nějakým způsobem formu toho vyhledávání, protože ten fuziness můžu zadat procentuálně, nebo číslem, nebo stringem, a jenom abych věděl, v jakém formátu to je. Tak, když zadám začátek slova a nechci to mít co nejjednodušší nastavené, aby to fungovalo na začátek slova, řeknu query string, může začínat, pokračuje hvězdičkou, teda čímkoliv. Důležitost 2, nebo tady mu v tomhle případě, já to jsem to potom snižoval ještě na 1, že to je jenom taková bonusová relevance. Relevance vůči frázi, to znamená, když jsem tam hledal ten paralen, tak čím kratší ten název bude, když mám jenom jednoslovené hledání, čím kratší ten název bude, tím větší to bude mít relevanci, což je to frázové vyhledávání. Tak, ještě můžu chtít hledat v obsahu těch produktů, které tam jsou, takže vyhledávám v kontentu, je to to samé, co se vyhledával ve jménu, jenom jsem tomu dal menší relevanci. Tak, takový je výsledek. První 3 už jsou skladem, tady ten je kratší název a tady tohle jsem poskracoval, ale byly jakože delší, hodně delší, tam bylo bamblion věcí. Nějakým takovým způsobem jsem se docílil k tomu, abych měl ty produkty seřazené, aby dávaly trochu smysl. A potom tady mám ještě 3 věci, které se řeší na tom, a já to mám na test, tady i tu aplikaci rozjetou, abyste mi věřili, že to funguje. Tak, tohle tady nechci. A už tam mám jenom 2 slidy, takže a tohle mi to stejně nahrávat nebude, takže to nebylo až tak hrozné. Tak, já jsem říkal, že ne o Angin, že jo. Ne. Vidíš, krásně mi ho to našlo, s tím, že tady mám donete utilku, která mi to ukazuje, co jsem tam hledal, to je ten objekt, který jsem mi sestavil, případně si ho můžu tady vykopírovat jako string. A výsledky. Jo, ano. To jsou to synonyma a dá se to takhle nakonfigurovat. Buď si to konfiguruješ pro ten konkrétní dotaz nebo do toho runu elastiku, nebo si uděláš soubor, kde je napsané, že neoangin je paralén, že oční kapky jsou tady tyhle, protože nejsou skladové, tak oni si udělali vlastní, jako tohle jsme řešili. No, ale... Jasné. Jo, no, tam je potřeba, ono ten elastik, když ty synonyma vygeneruješ do souboru, tak ten soubor musíš přímo nahrát na ten server. Nefunguje tam symlink, nefunguje tam nic, musí to být vyloženě v té složce, kde ten elastik je na tom, kde ho očekává, ten synonymový soubor. Aby to takhle fungovalo. Jako je tam potřeba větší obsluha nějaká jako k tomu. Jo, určitě. Jo. Ale když si zadám neoangin, tam bylo s pomlčkou, když si ho zadám bez pomlčky, jako přímo v celku, jako spoustu lidí to takhle vyhledává. A to je už potřeba, skoro, to už je potřeba říct, že jak jsem tam měl ten Czech analyzer a chtěl bych jako slova podle nějakého patternu spojovat, tak řeknu
common grams a vytvořím si analyzer, předám ten analyzer tomu vyhledávacímu slovu, tomu nameu a budu, ono mi to pospojuje podle nějakého patternu ty slova a bylo by schopné mi ten potom ten neoangin najít v kuse. To je ale na přegenerování veškerých dat, což jako může trvat hodinku třeba, jo? Takže asi bychom chtěli jít na pivo, takže to tady teď dělat nebudu. To stejné je to i s tím word delimiter, což je v podstatě obrácený případ. Já. Kdy mám ten svůj krásný ten... Jo, když to napíšu v kuse, tak mi to najde a zase s mezerou to má problémy, už tam hledá každé slovo zvlášť a dává tomu relevanci větší, než kdyby to bylo takhle. Jo. A ještě potom jsem tam měl poslední příklad. Na tomhle je strašně velká marže, jo? Tak proto to bylo v těch příkladech. Jo? Kdybyste mi chtěli si koupit. A dal jsem to vyhledat přesně, přímo, že jo? A teď vyhledám tak, jak slyším. Že jo? A toto jsem byl schopný si nadefinovat přímo v tom meči, tím, že jsem tam dal tu chlupatost, tu fuzines a vrátilo mi to, jakože i když to přímo nesedí, že tady je Cčko a vyhledal jsem Kčko. To je ta automatická věc. To jsem schopný nadefinovat hned. Ty ostatní dvě věci potřeba přegenerovat. A já si to ještě teda zapnu, když jsme v tom. Tak. Ano. A jo. No, a devátý krok, že jo? A hotovo, konec, profit. Máme to. Vyhledáváme seřazené. Napromovali jsme produkty, že jo, špica. Knihovnička, která je na objekty, co jsem ukazoval, je Elastic Query. Obsluha těma servisama, to exportování do Elastiku, to je v knihovničce Elastic. Většina těch ukázek kódu je v Quickstarteru, před 2 hodinami jsem to mergeoval, takže je to tam. A celá tady tahle aplikace funkční je v Sandboxu. Může se z toho mrknout na to, podívat se, vykopírovat, co je třeba. Samozřejmě to sestavování Entity Factory tam jako úplně nebylo vončo, to by se mohlo udělat automaticky, když už všude vím, jaké definované pole tam mám, tak jako to už tam jako mám rozdělané, chtěl bych to jako dotáhnout. A furt mi všichni říkají, že konfiguruju Entity anotacema, jako nevím proč, jo, když můžu to dělat objektově, ale tak jako asi to tam dodělám. A jako ještě nějaké další jako věci bych chtěl dál vylepšovat. Pracujeme hlavně s tou Elastic Query, pracujeme i v práci. Takže jako určitě tam jako rozhodně na tom se bude dál vyvíjet. Kdyby byl zájem, tak určitě bych na to chtěl udělat školeníčko, případně workshop někdy příštím roce. No, a na to navážu posledním slidem. Kdo by měl zájem o ten workshop, může na krásné připravené bitly mi to tam naklikat, že ho chce. A já budu mít větší motivaci ho udělat, připravit si ho. To bylo za mě všechno. Děkuji. Chceš rožnou? Mám 3 otázky. Bude to od také jakože směšnější až po najserióznější. Prvá věc, co mě zajímá, či je pecka od slova chvostka, alebo od slova, že je to pecka? No, dlouho dobu jsme měli v logu louskáče, takže spíš to je pecka. OK. Druhá byla, že či jsi viděl knižnicu o MGRIO Elasticsearch DSL? To by vlastně něco podobné. Já jsem viděl jednu, ta Elastica. Tam jsem měl trošičku problém s tím, že oni to neměli jednak u jedné dokumentaci a neměli žádnou dokumentaci, bylo velmi málo. V té době, kdy já jsem to řešil před, nevím, třeba 4 roky. Nebo to tam tedy všechny cesty objekty? No, oni to má, ta Elastica to nějak, no, nějakýma jednoduššíma, ale oni nejsou, jakože nemají dokumentaci jejich objektů a když najdeš si něco v dokumentaci Elastiku a chceš to k něm dostat, tak jako nevíš, jaký oni mají endpoint, jo?
Jako tam se dal udělat jeden jednoduchý rychlý dotaz, to byl i ten, kdyby Elastic Search, tak on vycházel z té elastiky. Nebo to úplně možné. To už si z toho spravuje, ten nějaký bude z Chorvatska, takže může mimo České republiky. Takže to Elastic Search, že DSL nepoznáš asi. No. Dobré, a třetí otázka byla, já jsem podobnou věc vlastně řešil na MongoDB, tam jsme se jako mapovali na nějaký aktiv rekord, alebo tak. A že či si tam viděl akoby nějaký mínus v tom, že je tam značný problém to, že ty data si načítaš a teraz vlastně ty chceš s nimi pracovat jako s entitami. A že či tam byl nějaký ohled v tom, že teda nájde ti to, já nevím, myslím si teraz 200, 500 tisíc dokumentů a si pre každý z nich, která vytvoríš tu entitu, máš v nějakém poli a potom to prechází. Je to hlavně proto, abych si ulehčil já práci s tím programováním. Takže ty entity tam, kde se mi s tím nechce srát a nevadí tam ten overhead. Jako teď mi to taková najíždí implementace, kdy jako ty entity se sestaví, ale nějak jsem to extra neoptimalizoval. Prostě se to sestaví, tak se sestaví, jsou tam yieldy, což je jediná jako lazy load optimalizace, kterou jsem tam udělal. Ale jinak jako v tomhle jsem jako nějak extra jako nepokračoval, aby to bylo vymazlené. Právě proto jsem to spíš udělal tak, že jsem ty knihovně rozdělil a je tam ta, která ti dělá tu dotazovací část objektově a vrátí ti to pole, s tím si dělat, co chceš, když to nechceš mluvovat na entitu. Yeah. Jenom aby si to sestavil ten objekt, měl z ho query, měl z ho validní, dostal si tam a vrátí ti to, co chceš. Na to tam je jenom ten result object, který ti vrátí hit a ten už ti vrátí to pole přímo, to, co tu přešlo z elastiku. Nemusíš mapovat, jako to přímo nemusíš. Takže to je optional, jako nemusím. Jako jsou to dvě knihovny právě kvůli tomu, aby si vybral to, co potřebuješ do aplikace, to, co ti vždycky dává smysl. Já mám s Elasticem strašně málo zkušeností, takže možná jdu jako špatným směrem, ten dotaz míří špatným směrem. Ale to málo, co jsem s tím dělal, tak jsem do toho importoval nějaké věci přes Logstash. A tam na začátku definuješ nějaký filtr, třeba na CSV nebo něco takového. Ten Logstash právě umí importovat i z SQL nebo z nějaké databáze, kde tak jsem se právě chtěl zeptat, jestli jsi na tohle třeba nějak koukal nebo myslel na to, jakoby nedělat to PHPkem a dělat to právě dostávat ty data, jenom to, když je tlačíš do toho Elastiku, tak to řešit takhle nějak jakoby bokem, že právě musíš řešit ty entity a takhle, tak jestli jsi měl nějak. Jsem to dělal teda hlavně, protože můžu, že jo? A druhá jako mám value case, chtěl jsem si udělat aplikaci, která nebude mít databázi, ale bude mít jenom Elastic. A druhý use case v naší aplikaci máme v podstatě nějakým způsobem si manažujeme vlastní ORM, kde já mám učení sety, můžu říct, kdy ty data do toho Elastiku pošlu, kdy ty data do Elastiku nepošlu, jakém formátu, které tam dám, které tam nedám. Jako není to jedna kvůli jedna identitě, protože naše entita má, nevím, třeba že napříč všema tabulkama, které se žodnou, z které ona se může zloadovat, třeba 80 propert a do Elastiku uložených třeba jenom 10, 15. Abych tam prostě neukládal zbytečně data, které nejsou pro mě relevantní. Jak na tom můžu mít reální externí IDčka, popisky pro ty administrátory a takové věci, a to já nepotřebuju dostávat jakože do toho, vlastně, protože já si většinou v aplikaci vyzobu data, co potřebuju a kdy potřebuju, pošlu je tam. Takže ještě je možnost se jednou zeptat, no. Takže máte to tak, že primárně ty data, aby tě důležité jsou teda v té relační databáze Elastic, naštartujete nějak ad hoc, abyste mohli vyhledat, jo? Zajímavá, akoby ta transformace tý dát z té relační databáze do toho Elasticu. Děláme e-shopy, děláme velké e-shopy, většinu zdrojových dat má zákazník u sebe v nějakém ERPčku, my si je taháme přes restové APIčka, sloupy, CSVčka, co je napadne. Dostaneme u nás do databáze. A ta databáze pro nás středobodem, ale aktualizuje se furt z nějakého externího systému. A potom z té databáze já to dávám do Elasticu, abych v tom mohl. Z té databáze dostávám do Elasticu, abych v tom mohl chytřeji vyhledávat a rychleji k tomu přistupovat. Jsou některé věci, které jsou přes Elastic, jako rychleji dostanou agregace, počítání, parametrický filtr, takové věci jsou schopni z Elasticu dostat rychleji z té databáze. Ale na druhou stranu, já v tom Elastiku mám třeba 2 miliony uživatelů, 300 000 produktů,
800 000 stránek a tohle tam nejsem schopný jakože udělat tak a je to tam. Takže jako ty data tam jsou, ale nedělám tak, že bych je všechny zahodil a vygeneroval znovu. A první typu například? Co to? První typu je takový. Probíš stávku, ješ, je tam ty dotazů. V ten moment ještě neprodává, nebo je to na nějaké skryté euro a vygeneruje okay. Se to prostě dopředu. A kdo to trvá, také nahrávání jako? Záleží, jaký máme e-shop. Jsou e-shopy, kdy to máš 60 workerech udělané za 10 minut, jo? A někde to běží v 5 workerech 4 hodiny. Záleží, jak kde potřebuješ, jak ten server, jaký ten server má zrovna prostředky. Takže to první a kolou toto elastikuje vždy, jako, že vždy celkom záhu. Jo. Ale jako ne, mi to ne, při deploy se mi to nemění, protože na vlastně běží okén, aplikace se mi deployne, IDčka furt zůstávají, takže mi to vrací furt jako produktový v pořádku. A je tam ještě možná jedna otázka, nějaký fallback, keď by si to jakoby, ten produkt tam je, mění to v elastiku, takže by si fallbackoval na tu MySQLku, alebo na něčku zavádět. Měli jsme dlouhodobu nějaký fallback na Live, byl ta báze, a ten jsem smazal, protože jsem za 2 roky nepoužil ani jedno. A když ten produkt je jenom v Elastiku a není v databázi, tak buď zobrazují data přímo z Elastiku a je tam nějaký proklik a dostanu se na 404, anebo jenom si vracím IDčka a ty IDčka fetchu z databáze, když si mi nefetchne, co mi nefetchne. Už ještě. Jak často, nebo jak řešíte tu aktualizaci dat v tom Elastiku? Děláte to jako přes Rebita a synchronně, když se něco změní, nebo Chromem prostě jednou za čas? Krone je pro nás nereálně, jako kdyby to bylo mě opouštět Krone, tak to jako běží furt přes sebe několikrát. Prostě od 2 milionů životů aktualizovat na styku jednou vlákně, tak to nedá. Máme to vždycky navěšené na změnu na entitě a je tam nějaký change set. Když je ta entita má change set, když se ukládá do databáze, tak se uloží i do styku. A nikdy nepouštíte jakoby celou reindexaci, jakože řekněme preventivně, kdyby náhodou prostě vycelhal nebo se někde něco nezaindexovalo, takže třeba jednou za 2 dny to přeindexujete všecko nebo tak? Většinou ne, protože za 3-4 roky, co to takhle běží, tam jako nebyl rozdíl mezi tímhle. Tohle běží jako bez problémů, nevím celou tu dobu, co to máme, ale když už, tak je tam. Máme nachystaný v projektu command, který naplní rabití frontu všema produktama, všema stránkama, všema uživatelama. Pak si ad hoc můžu zapnout, kolik chci konzumerům při počítači, protože je to jako nutné, když se tam třeba něco rozjede, nesedí k sobě. No a ještě třeba, když přidávám nějaké políčko nebo měním něco, protože nastavení v tom Elastiku je mutabilní, takže když chci změnit analyzér nad existujícím polem, tak máme tam v naší aplikaci, to ještě nemám toho přenesené, ale v naší aplikaci je to udělané tak, že se vygenerují data do indexu s aliasem prepare. Pak to jenom switchnete. Pak se to jenom switchne, ale asi na tohle to jako nachystaný command mám. No, zkoušeli jsme to třeba obalit ještě jednou vrstvou, kde by fungoval feedback, jakože třeba když uživatel zadá, myslím poslední příklad, zadá nějaký string, teďka ho to nemačne, nebo ho to mačne špatně, on si vybral něco podobného a teďka se to zpětně se to vyhodnotí, že pomlčka je ve skutečnosti mezera, nebo káčko je Cčko, ale automaticky, jakoby, že ten program pozná, že K je C a tenhle produkt řekne, že to je stejný vyhledávací string, jako třeba Condro jako Condro. Už si musíš změřit sám a neimplementovat. Tohle právě dělají ty služby, které jsem zmiňoval na začátku, které za to jsou placené, aby tady tohle dělali za tebe a oni to analyzují. Případně pokud jsme to řešili my, tak jsme to řešili tak, že máme napojený nějakým způsobem Google Analytics, nad tím vyhledáváním, kde je Snipe Market jak schopný vyjet vyhledávací dotazy, na které někdo vyhledal a v 80 případech vyhledal znovu, protože nenašel, co hledal. Mám takových seznam třeba 2000 nejhledanějších takových výrazů za poslední půl roku. Namátkou jsem se do nich podíval, co by se dalo poladit, co by se nedalo poladit, ale většinou to je něco, co ten e-shop neprodává, jako nějaký musel. Jako ale takhle jsme si to řešili přes Analytics, jako manuálně ty konkrétní příklady. Když měli opravdu hodně moc velké požadavky, tak jsem tam nachystal synonyma, kdy oni si můžou říct, že kapky do očí je synonym pro borovou vodu a tu tam prodávají, ale nenajde to na první dobrou, takže to si tam oni nakonfigurují a funguje taky způsobem.
případě děkuju, v případě napiju.